Nechutým činem otřásá se Plzeň a Šaška Lukáška bude brzy vězeň. Už příliš dlouho vypouštěl z pusy, že někdo zkrátka zemřít musí. A teď to málem přišlo, co na plat, když samozvaný Bůh je sociopat. Rodička si chtěla pomoc zavolat, Bůh řval na strat, stačí to jen prodýchat. A z Šaška se málem stal kat. Nechutným činem obřázá se Plzeň a Šaška Lukáška bude brzy vězeň. Už příliš dlouho vypouštěl z pusy, že někdo zkrátka zemřít musí. Šaška se stal regulérní blázen a brzy bude na soud doprovázen.